Здається, офіцерські состави, офіцерський корпус піднімають. Леонид Алексеевич. Да. Алло, Пріпять, третій і четвертий блок горить крыша в результаті аварії взрыва. Уїло, давай. Anatolij Dyatlov dostal obrovskou dávku, 390 rem. Ale ani tato dávka ho nezabila. Žil až do roku 1995, kdy zemřel na infarkt. Dyatlov si odseděl 4 roky ze svého 10letého trestu a v rozhovoru krátce předtím, než zemřel, řekl, že v boji mezi ním a reaktorem nese vinu jen jedna strana. Ten reaktor neměl být vůbec spuštěn do provozu. Skutečnou vinu nese úřad pro atomovou energii. Po vině institutu atomové energie i nikdo. Když jsme v kritické chvíli potřebovali tu správnou dokumentaci, nebyla po ruce. To učinilo explozi reaktoru nevyhnutelnou.